viděl jsem to světlo. Tři hodiny a tři čtvrtě. Tak vzhledem k tomu, že jsem měl jenom z Brna, to byla chvilka. Jak jsem cestoval? Hrozně, protože jsem zjistil v Praze, že jsem, no spíš za Prahou pár kilometrů, že jsem nastoupil do jiného vlaku. Takže jsem si musel koupit další jízdenku za 250 Kč, takže mám jednu jízdenku za 250 Kč, kterou absolutně nepoužiju. Potom to bylo celkem pohodně, teda až na různý mezi zastávky, po obrovský zpoždění a takový, takže v pohodě. Jak se mi cestoval? Já jsem rozuměl, jak se ti to stalo. Jak jsem cestoval? Cestoval jsem mi dobře, akorát jsem musel hodněkrát přestupovat, ale jinak úplně super. Šílený, že jsem vůbec nespal na dnešek, ale jako cesta z Prahy sem, no. 3 a 3/4 hodiny, no, ale jako bylo to v pohodě, neusnul jsem, nestratil jsem se, takže cesta OK. Já už jsem přijel vlastně včera do Olomouce, ta se svou přítelkyní, takže úplně v pohodě. Takže super, dneska ráno jsme přijeli, no vlastně do Zlína, z Olomouce do Zlína, a z Zlína sem, ne, prostě jsme ve Zlíně, že jo. Epický, shake. Epická! Fialová, nevím. So spin the bottle, girl, I'm just getting started. Get up, get up. Pump the volume, feel the bass. Get up. Turn me on and let me do my thing. Get up. We in the house and we here to stay. Get up.